No. Ty jo, to teda musela být nějaká hodná, ne? To se mi ani nezdá, člověče. Co to je? To jsou šušenky s půlem. Lízátko taky jo. Mňam. Teda Terry. Na to, že jsi dostala uhlí, tak to pak byl teda Mikuláš nějaký hodnej, ne? Banán. Co, Teresko? To byl Penny. Hele, moje kaučička. No tak si to sesumírujeme, jo? Něco málo sladkostí, banán, ovoce Něco málo uhlí. a brambora a pytel uhlí. Cibule, taková vošklivá. Hele, No to je krásná houpačka. hele, Pupulinka, vyfotíš jí? No já to točím.